Vaničku se líbí? No, je to nádherný, jo. Hele, a vidíte tam... je nízká voda, tak tam nemůžu skočit. Skočit, ne? A vidíš, tam je ten zámek v rohu? Na to bychom mohli jít pak na ten zámek. Gumovej. Koho to byl zámek? Karla IV. Ano. To jste nečekali. Nazdar, psychiatrici. Ještě nic jsem tam ani dal. Tak, ročníku neber Vajnos, já jsem zapovědala to trandový strojek. Aspoň ještě dobiju. Jo, a to Tommy. No proč, já si bohem osvědl vás. Dám si piškoty. Tak šel jsem ještě, uvodil jsem jen zvířit do trandový, že strojek mu dobiju a přinesu citrus, jo. A to se nemí hned. Něco. Musím mít chlaposti, že? Chápete to, že psychopat si půjde lehnout? Paralelní vitamin C. Pim. 17.00. Tyjo, to už se zatmívává. Zadočínek. Nočičku. Ty jste jenom zkusil něco, to jsou malé věci. Dobro, se jdeme úplně. Pocenej, jak teda trošku poprchává. No a za chvilku to vypukne. Herci. Zimička. Bude jsem se topit. Váli budu přikrývat. A my jdeme úplně. Tady bylo se, když jsem volal s Vojtisem a Hmekáči. Ale proč říká malička tý s ním do štětí? On mu říká, proč? Vyčistit si hlavu. Zřejmě asi nemá žádný prachy. A že... nebo já poskašel. Nevím, jestli se ještě Vojtis vrátí podle autobusu nebo ne, ale... Takovouhle debilovinu může vymyslet jenom Liborost. Ty se viděl asi. Aktuální information. Maruška pracuje velice hbitě na tom, aby všechny peníze problikala. Prostě s ní nikdo nikdy v životě nehne a se na ní zvědavej. Pokud tady mi půjčí nožiš a žovička, co bude dělat? Musí vybírat kontíky, vajgly. Bez mi blbý. To je prostě největší jítrnice na planetě. Ten. No. Tak po sobě je skoro 10 hodin. Opět jsem se trošku vypotínkoval, ale přemýšlím, jestli se nám trénoval, protože fakt mi teď už je dobře. Uvidíme. Herci ne. Neutečou. Nemají nožičky. Ani ručičky vlastně. Teda někteří. Pim. Jo, čepicos. Pim. Děkujeme. Yeah. Vy jste krásný, holky. Děkujeme. Vy jste překrásný. Jej. To ani není pravda. Čau. Čau. Kam jdete, holky? Jdeme paní doktorce, protože se až pondělí jde do školky, tak potřebujeme plnit papír. Jo, ještě maňku, myslím, že jsem užil maňký trénink, když jsem se už zase vypotil. Asi jo. Já nekecej. Tak a pak asi pojedu, tak vy přijete? Nevím. Ty, to jsou kočky moje. Já přijdem, vítce. Jo, kočky. Papa. Papa. Bye. Počkej, papa. Saši. Saši, jak pusu tátovi. No počkej, já jsem si dělal, dobrý, tak pa. Pim. Tak budu si dát lehký trenos, nicméně už mám chlapáka, na to Tommy můžu říct Tomášos, který je z Pardubic a zkusí tam tady něco nahrát, on teda půjde noční, takže mu to hodím, než půjdu za hercema a potom tedy mi zítra si to vyzvednu. Půjdeme na to. Tak jenom jsem si dal takové lehké na to se, jenom bych se protáhl. Protože relativně mě je dobře, ale když se zadechávám, tak prostě kašlu. Kolik je? 11:30. Jdeme open. Kdo pak tam to spinka? Pláneče, počkej, dajte ne. Ty mě rozkousej. Tak výbosové, jedu tedy mi za Tomášosem. Dám mu ten noťas, nebo co to je. Mám tady strojek. A jedu hodit oko do Big Bayru. Doufám, že tam bude ládíček. Rujas. Nicméně přišel mě od Robina Hráka Darkos pro Psychodana. Zatím to nebudu ukazovat, protože je možné tričko. Je možné, že přijede tedy mi v neděli Psychodan. Ale by měl překvapení, kdyby ten videosan vyšel dřív, než on uvidí. No chápeš prostě. Takže vám to teď neukážu, to tričko zatím.
ale ty ho uvidíš. Sleduj dolas. Tak, jdu dát note Tomášovi a to jsem dolas. Tak, chlapák tam tady by zkusil co nahrát. Každopádně ta fleška to je do televize, to tam není do toho. Uvidíme, jo? A jedeme Big Bear. Hup. Tak, zavoláme ještě Likbouškovi, to se rozvíte proč za chvíli. Jo, ale fakt si půjdu, musím lehnout, to mě trošku mrzí. Čus, Likoušku, prosím tě, budete dneska doma? Jo. Hele, já ti, za chvilku ti zavolá fanoušek, Michalos, v pohodě Kořen, který teď jde z Brodu, pojede z Brodu, přijede zhruba za 2 hodinky a chtěl by vás pozvat na pivíčko, jo, někam si sednout. Jo, dobře. On ti zavolá, vy se dohodněte, pak mu třeba řekni adresu, nebo jak tam dojde, za 2 hodinky by přijel. A pak byste třeba si šli sednout, já nevím, tam třeba tam, jak se to jmenuje tam, Fregata, nebo jak se to jmenuje, někde třeba venku, víc si sednout, nebo k pokru. To se domluvte, no, že by vás chtěl pozvat na pivko, pokecat, v pohodě, fanoušek už se mnou natáčel. Já bych býval přijel, kámo, a mě to furt drží ta nemoc. Takže, jo, tak on ti za chvilku zavolá, jo? Jo, dobrý. Tak je bingo, čus. Čus. Tak jste to slyšeli, pim. Ano, pane prezidente. Tak máte i prezidenta a zástupce Likouše. Můžu udělat tvého palát. A palát, hradu. Tak, už máme skoro 3 větě na jednu. Trošku provoz, pátek. My jsme tady ještě Peřinost a Poštář, kdyby chtěl. Nevím, jestli zápasník Pavlos je pro to dojít, nebo jestli už něco má. Uvidíme, kdo tady bude, kdo tady nebude. Jestli bude Ládíček, nebo nebude. A tak, ale myslím si, že Liborčík a Malička ty už nemá žádné lovakose. Teď jsem vydal ten videosák, jak se vrací back. Samozřejmě píšete, že mám vítrnici až do západního Německa. Za prvé, show must go on, peoplesové, to je jedna věc. A za druhé, myslím si, že bude vynikající ho sledovat. Jak je bez peněz, kompletosu, nemá dřevo, nemá nic. A to mi neříkej, že to nebude štít sledovat. A mám ho tady pod dozorem, nic tady nebude zapalovat, protože co by zapaloval maximálně, vidíš, tady mám ještě nějakou peřinu, strojek jsem vzal, maximálně by to zapaloval sobě, že jo, to je kravina. Takže berme to tak, lidé. Jak jsem řekl, tak kačenka tam nemusí být, že jo, a pak brečet, že jí mátí, s žirafou to bylo trošku takový jiný, než nám přednesla ta brutalita, že jich trhnou do baráčku a tlou berlí ve finále. Mu chtěla vytrhnout berly nebo co, u stolu, on ji prostě nějak praštil. Takže, no a ve finále tam u něj všichni sedějí. Žirafa, Maruška, všichni, jo, Maruška všechno zřejmě probrikala, to je logický. Ach jo. Takže ono víceméně ten zákaz, který je, aby chodil ke stolu, když stejně za ním všichni lezou, tak jako, to pozbývá jakože úplně smyslu. To nepochopíš. Nechceme, aby Libros vypadnul, my ho tady nechceme. Dělá tady zlu a mlátí nás. Pak přijdeš, oni sedí u něj. Kdo tady má jitrnici? Nicméně, opravdu si myslím, jo, dneska by měl mít chodítko. Že už nebude mít nic. Tak uvidím, jestli budou herci, protože jsou zvyklí, že jezdím 10. Což teď jsem nejel. A ještě si půjdu lehnout radši. Prostě fakt. Fakt. Jak teď mám furt palici ještě jeden projekt, možná už o tom víte, nevíte, nevím prostě. Bude zavřené, otevřené. Takže tak, výposové. Dneska je páteček, mám volno, moment. Likouš. No, český, no? Tak už mi volal. Jo. No ale, jde si vlakem, že jo? On jede vlakem, má právě jeden přestup, takže říkal třeba, až za 2 hodinky přijede, no. No, tak jsme se domluvili, že až bude tak plus minus půl hodiny od Pardubic, no. Tak ať mi dá vědět a my ho přijedeme vždy do nádraží, jak tady nebloudí. Fakt? Tak se projdete, jo? No, jasně. A pak vlastně, jo, jo, a pak vlastně můžete jít na pivko kamkoliv, že jo? Nemusíte až to. No, protože já bych se jel autem, takže to, že jo, ale když jede vlakem, tak to nejvíc tady našel, tak mu asi pojedu naproti. Perfektně, perfektní, kámo. Chválím vás. Jo. Tak jo. Jebinko, pozdraví prezidenta. Čus. Ano, Liboros, co pak? No? Co se děje? No?
Vidím hajnos. Vidím hajnos. Ty vole, já jsem furt nemocnej. Ne. Povídej. Nevím, je to na další time. No, povídej. Hajnos, ty seš zásoben. Co nového? Kdo zase? No jo. Peníze ještě máš nějaký? Mám. Kolik? Přibližně. No. Tak sváně, přibližně kolik máš peněz? 5 000 korun. Přes tisíc? Jo. Ale máš pátý den od důchodu. No. To znamená, že 10 tisíc už máš pryč? No. To je nic moc, nebo roz? Není. Dobro, já si tam půjdu dozadu. To už je skoro slabší, no, 10 tisíc za 5 dní. Tak, kdo tady je, kdo tady není? Já jsem opět musel ležet. Můžeme se zasmát. Já jsem musel normálně ležet a furt mě to drží, ty vole. Čus. Čau. Čus, ty jsi kdo? Počkej. Tak můžu, jo, tě natočit. Jo, dobře, tak já tě znám. Čus. Nazdar, čau. Alešos, rád tě. Vidím zase. Já jsem sekuriťák. Ona šla spát, jak s klukama hrajem karty, no. Tak. Jo. Sekuriťáka znáš? Už jsme se poznali, a dobře. Jak teda největší joik, Liboros, ale já si myslím, že tomu ani tak není, že prej už má jenom liter. A v pondělí měl 11 000. Co, Leši, já ti něco řeknu, my jsme tady dneska spolu hádali, tam ty dva říkám, jste jak manželé po 40 letech, jako jo? Beránek, no, Liboros, zberím, ne, tady jsme se dělali, tady Liboros nemůže chodit. Tak já nevím, ale po pohodě, ale my jsme se vhodili. Ale my jsme jak manželé po 40 letech. Jo, takhle, pokud si ho tady sneseš, a pak si uzměníš, protože tady padli za sebou a úplně v klidu. Poslouchej, za chvilku nebude mít ani korunu a budu vás tady chtít otravovat, tak se nevysadne. Co? Tak koupíme ještě. Koupíte? Nech se vysadne, on měl v pondělí 10. No, 11. Jeho problém. No právě! Tak to se mám strike. No. Jsme se na to fascinovali, že oni byli fakt jak mají žili po 40 letech, ale kamaráde. On mi dal ještě litr, Pak se to ostříháš, jo? Ty jsi v pohodě? Akorát živíš jen nejmladšího. Za moment. Co? Kdo tam je? Je tam mládíček? Ne, to je jenom, ale bez karty. Nechali před barákem, bez karty. Je tam vůbec někdo? Maruško už probíkala peníze? To nevím. Co ty je, Kaleši, dobrý? Ne, Maša za synem. Maša za Jirkou a Berich, já byl od klasika. A Kačeleky. Peřinu poštář ještě budeš potřebovat? Já to mám v autě. Zatí, ale. Peřinu poštář, jenom. Já ti vezmu a nejde povlečený. Já se tam podívám ještě. Jo, takže jo, ty jsi asi něco zásobil, vidím to. Fajnko, vadí ti hodnej. To, Leši? Ba naopak, jsem rád. Že jsem šetřil peníze, bohle. Tak, ale šos. Vidíš, tady pohoda, on tam šel, Liboros. No, tak ať se usměrněj. Co máš, musíš s tím trápit. Takže Ládíček opět tady není. Jo, kárku přivez. Točím jim. Pušinec. Znamená, dneska tady nikdo není ani. Berry. Je Berry hají? Hajinky, hajinky! Ťupinky, ťupinky! Hajinky, dobrou! Ty mají život. Maruška? Že by ještě byla dneska blikat. Ona to všechno neproblikala. La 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 la. No tak dneska jsem ušetřil, měl jsem, dal bych jim nějaký vejno cigarety, ale Alešos mě pomohl. Takže jsme se viděli Alešosa, já ho znám už delší time. A zkouřím taky na pohodu. Doproš. Takže já mu hodím peřinos. Poštářek. Tak, já jdu pro to. Co slek? Jinak mládeži zítra přijel Krumlováci. Vím. Marketa má všechny Monča, myslím. Jo, těch je hodně, jsou fanouškové.
A oni třeba minule přivezli 100 litrů vajnosu. Jo, pěkně. A já jsem si musel vzít půlku domů, protože to by tady nemají všichni lezli po stromech. To by naposílala to asi, to možná ještě něco. Ale přivezou jídlo, konzervy, zeměnky, cigarety. Ty jakože to přivezou vždycky za hodinu. To je třeba dvě kárky po ní, kámo. To je dvě kárky. To by byla planeta opice, jako by se. Tiska, ale jako, sorry, kluci, je to tak, ale. Co tady? Planeta opice. Dobrý baráček? Jo. Já jsem říkal klukům, říkám, to je chlastárna, no, takovou. To je chlastárna? Jasně, no. Jak to budeme jmenovat? Lotrandová chlastárna? Hospoda. Tak, hospoda? Tak si uděláte tak nějaký název? Jak jak myslíme? No, už práce zřejmě se rýstuje na pondělek. Jo. Já bych tam měl název u honinýru. Můžu ještě jednu pochopit. Takže jestli máte, vajno jste dostali, pochutí máte, ne? No, vajno jste. Máme, no. Někoho vyšlem, ale nevím ještě koho. Co? Kdo má auto? Tebe! Jeho! Ale... Kdo má auto? Hele, ty máš auto? Já? Kdo ho vzal, prosím. No, ale ty vedno má auto. Já jsem ho nechal v lobby. No a co jakož má auto? Lobby, jo. Taky jo, vy. Takže způsobila matka, ale jeden příště. Tak mi začal, že bych jali, stavit koupal. Tady 10 minut chůze, ne? Jo. Ale ze mě furt se potím. No, moment, 10 minut, záleží na tom, jaký mi člověk stavu, že jo? Tak to tím dobrým, ne? No, já jsem to šel zadržet 3 minut, 3 hodiny. Kolik se šel jsem tam. Kolik se probili? Hodně. Hodně. Jo. Já jsem tratě nepočítal. Se strhla foukačka. Protože jsem našel po cestě půlitrovou flašku zavřenou v lavičku. Říkám, to je moje. Říkám, to je moje. A už jsem šel, už. Tak ona kačka spí, já myslím, že tady není. Ona spí? Ona spí, já jsem povím, že to je zvuká očku. Ona trošku jsme se. Vždyť je pátek. Vždyť je pátek, kačka. A 13. Já nevím, že jsem doma, ale. Jo. A jo, pátek 13. Jo, pátek 13. A moje dcera se dala udělat pátek 13. To bude zajímavé se s tím. Já mám dceru. Ona je asi taková velká. Už jsou jí 2 roky. Ty dva roky, má přes 20 let. Hele, ale je tam i tyška? Je tam i tyška? Myslím, že jo. Jo, já se na ní podívám oko. Přinesu ti peřinos? Tady je dobrá náladost. Lituško, lásko moje. Jseš doma? No, já odpočívám. Chceš nějaký vínečko, nebo jak jseš na tom? Je tady Aleš, teď s nima tady kecá. Aleš, ten od kačky, víš, takový v pohodě kořen. Nejdeš s nima to pokecat, na pokec? A vínečko nechceš teda? Zítra se šetří na krumlováky. Potím se, jak dveře odchrývá. Já se potím normálně a furt mě to drží, tyjo, ta nemoc. Lituško, já se to nemůžu zbavit. Jo. Ale ono je asi teplo, víš, venku. No, protože já se potím, já jsem si blbec dal taky už trénink, že jo? Že jsem na palici. Jituško, víš, že jsem na palici? My jsme dva, Jituško. Jak se máš, kočko moje? Jak se máš, kočičko? Dobrý. Když tam s ním pokecáš, že bych ti třeba dal nějaký dárek, abys tam nebyl na suchu. A kam? Oni tady sedí všichni, tam jsou, nebo všichni. Ne, já mě... Znáš Aleše? Znám, samozřejmě. Když tam s ním pokecáš, že bych ti dal nějaký... Ne, dneska ne. Vínečko a kuřivo, že bys tam s ním pokecala. Ne, nebudu kecat nikde. Ale ne, tady je, snímá. Já piju lehké víno, říkáš, co mám víno. Já ti přinesu. Jituško, snímá. Pojď tam jenom hodit v oko. Dneska ne, prostě já potřebuji klid. Jo, a pojď tam jenom hodit v oko. Ne. Když tam hodíš v oko, dám ti cigarety a vajnos. To je dobrá nabídka. Pojď tam hodit v oko. Já tam nepůjdu. Oni jenom karty, pojď. Ale já potřebuji klid. A tak minutu, pojď se podívat, pojď. Ne, nejdu. Ne. Jutuško. Nechci víno žádný, ne. A cigaretky? To bych brala. Tak pojď se podívat na minutku, jenom minutku. Hej, tě pozdravěj. Jak se těšíš za krumlováky? Jak se těšíš za krumlováky? Já budu pít zítra, ale. No to nemusíš, ale buď to vínečko si schováš asi k sobě, ne? Já to nebudu pít, ale... Ale schováš si to, ne? Já piju lehkej vinej stříkaj. Co to je? No, je to ředinou vodou. Jo. Hele, já jen tady, Jituška na vás hodí oko. To je vlastně tady dozorce, vás kontroluje. Jituška vás kontroluje teďko, Jituška.
Aleš, znáš Aleši od Kačky, ne? Jasně, ano. Tam se jenom takhle jsou hrajou karty. Já máš kontrolovat, jo? Já jdám aspoň cigaretky. Tak se trhni, tyko. A on to myslel dobrý, Mituško. Dobrý, ale on to myslel dobrý. Tak Mituško, prosím tě, chceš i víno nebo jenom cigarety? Abych tam teď, já ty do auta, víš, a já mu ještě vezu peřinu. Je špatně. Já vím, ale abych věděl, že už tam půjdu. Chceš jedno vínečko, to se nestratí, ne? Já piju vínečko. Ona pak třeba za chvilku, až bude mít klid, vidíš, co? Já to nebudu pít vodky žádný. No, tak on to myslel dobrý. Já piju jenom lehkej vinej střík. Teď. A ty půjdu teď do auta, chceš, abych ti vzal i vínečko, nebo ne? Když tam jdu teďko. Já můžu jít třeba s tebou, ale tak pojď se doprovodit, kočko, já vezmu peřinu. Já mu vezmu peřinu tomu Pavlovi. Znáš toho Pavla teda nějak blíž, nebo? Kterýho Pavla? Toho vysokánskýho, zápasníka MMA. On tady už je, to nevíš, tady bydlí? Jo, tenhle, ten, jo, já vím. Ten pašatej. Já už jsem z těch Magorů jel, já si to nepamatuju, ty jsi neví, jako. No a víš, ten vysoký, vysokánský. Já potřebuji pro vodu a já piju jenom lehkej vinej střík. Chceš pak cvaknout pro vodu hodit? Až pojedu? Ne, to já dojdu, já stejně musím chodit. Pojď něco řekni, no, pojď. No. Ty blázen normálně. Tak já ještě přijdu, Liboros. Ano, pojď. No, povíde rychle, já dostaním trošku opravdu věci, no. Ona se chce natáhnout nějakou feťáka, ty nemáš rád feťáky, ne? Kdo to se chce natáhnout? Já vím kdo. Tak mi to řekni. Vysoká. Čenčelata? Ne, vysoká. Kačena? Jo. A ko? Já nevím, jak se jmenuje. No to se musíme domluvit, to samozřejmě není možný. Já jsem říkal jednu věc. A víš jméno toho člověka? Ona mi to říkala, já už to nepamatuju. Nebude, já říkám. To je psychopatová věc. Já si musím zjistit, o koho vůbec jedná se. Teď tady je novej ten pán. Je to feťák. Toho znáš, toho vysokýho? A no, jestli je to... Ten je v pohodě. Já jsem mezi nima byl vždycky nejlepší. Já jsem přijel nějakého feťáka. To si musí domluvit se mnou, že jo? To je jasný, že nemůže sama. Číska, ale ten by jsem nešel. Číska, ten by jsem nešel. Ten tady byl včera. Včera tady byl. Jsem ho zdravil. Číska mě nevadí. Číska mě nevadí, Číska ne. On teda říkal, že si půjde teď odpočnout dál na rekreaci. Včera mi říkal. No asi jo, když mi říkal, že už to má jistý, že jde sedět. To on říká, jasně. Že mu chodí sdělovat si furt, ale... No. To já si musím to ještě lehnout, mi to furt drží, tyjo, Mituško. A ne, mě blbě, já se potřebuji z toho chlapu pobrat. Jako ale budeš tady aspoň zítra? Budeš tady zítra? No ale já nebudu, ale už. No ne, ale třeba ty dárky, co ti dají, tak si schováš do baráčku, ne? Víš jak? Proč? Nebo to rád ke mně, ale to jsem... Chodit hlavně teď, protože jsem se chcela moc zase. Kdy zase? Já v tom neumím chodit, v tom chvátku moc. Já taky ne, Vítečku. Já vůbec ne. Já taky už ne. Ale ten Magor mě rozčílil a Štízko mě rozčílil a jo? Celou tašku mám politou normálně, jak jsem se rozčílil a tam pojem přičela po Štízkovi a to je největší prdol, že mě hledá furt. A včera jste se potkali? Kecali jste spolu, jo, včera? Ne, my se jdeme. To mě říkali nějaký kluci, já je ani neznám, jsou tam vzadu, že Jitko, no to je. Ne, tady jsem ho potkal, přesně na tom místě jsem ho potkal. On mě hledal. Skačenou já... šel, skačenou. Jo, prosím tě, chceš si zasmát? Liboros už má, a já si myslím, že to ani nemá. Že už má jenom 1000 korun a v pondělí měl 11 000. Nevím. No, už to rozdál. Ne, už to rozdál tady Trnice. Co bude dělat, viď, do důchodu? Dalšího. Co bude dělat? Nevím. Já mu nic nedám. Já mu nic nepřinesu, žádný tepláky. A za to určitě nemůžu. Ne, říkám. Žádný vajno nedostane ode mě nic. On za 5 dní rozdal 11 000. Ale to je blbost. Vítušku, není to blbost. Protože jak jsem ho vezl na to ubytovnu, tak měl u sebe už jenom 5 100. A to bylo v úterý. Ne. Pak dal další litr kačeně, Čenča tě dal litr. Včera jsem viděl, že ještě dával na to chodítko. Jo, já jsem si ptal. Já tam v trhu dneska zasavinu dám všem. To je Liborosová kravina. Měl mi dneska chodítko, já se podívám, kde má to chodítko. Chodítko mu měli přivízt, víš, holky. Dával jim peníze, ještě tady byla ta Monika. Teda měl ten soud nebo to mi dělal Magora? Řekni tady mi řekl, že půjde sedět. No to jo, to půjde. No. Ale
ten soud nebude měl ve středu. Toto jsem se neptal, jenom mi řekl, že prostě půjde sedět. Takže to nevím. Tak já teda vezmu tady, no. Mě tvrdil, jsem tam přičel a po něm. No. Mě tvrdil, že to má odročený, ale. Je to možný, kočko moje, nejkrásnější. Tak mám tady takové, to nevaděj? No to je vynikající, jo. Hodnej. Nemáš zač? Pojď si vybrat vínečko, chceš? Je možný, že mě kecal, protože viděl, jakým jsem stavu. No ono tady není moc na výběr, i tuško. No ale půjď to. Já mám jenom tohle. No to je jedno, já to stejně asi nebudu moc pít. Tak já mu dám, ještě vezmu peřinu a polštář tomu, víš, tomu Pavlovi. Furt mám kašel. To je v prdeli. A to jsem dneska debil a už jsem cvičil, že jo? Jsem prostě debil. To je, u toho štiska nedoči prdilo, že ono čivit není hudba, nedává, no? Tak po mně řekne, to zní od tebe jako lidská hudba. Hele, Jituško, chtěla bys takhle jednu vodu? Když ji tady mám? Dělám, no. Do kafe já třeba já nebo musím, něco, teď si mi tady zahodit. Já už piju jenom vínej střík. Tak si vej střík. To když budeš mi náladu, tak s tím pak můžeš se mnou pokecat, kdybys měl náladu. Nemám, dneska nemám vůbec. Dneska nemáš? Když se ožrala moc předevčírem. Jo, moc. Tak dneska to dáš do mín. A, ale i tužko, zítra musíš to, tady bejt. Oni se na tebe hrozně těšej. To jo, nemusíš se, samozřejmě nebudeš pít, ale abys tady, oni se na tebe těšej. Ale možná vinej střik, já už to nebo střik, no. Já jsem to přehnala. Ona ti volala, ta Erika, já jsem mi dával telefonní číslo, volala ti, pár dní zpátky. Neznámý číslo tam mám, ale já to neberu. No tak to byla Erika, jo. No Krumlovanda. No to jsem ztratila v Chorvatsku, ti spání. Ona ti volala, ona chtěla číslo, že ti prostě řekl, že přijedou a tak, takže jo, ty jsi to nebrala, nevadí. Tak to bylo asi její, no. Nebo 100% někdo by ti jinej volal, že jo. No tak asi jo, já to neberu, tam je to hromadě, ale já, mě je tak špatně už. Kdyby chtěla dobit telefon, tak víš, že on tam do těho dobije. On tam má tu solární tu, jo, dobíječku. Jasně, jo, tak já mám powerbanku ještě nabitou. Jo, jo, jo. Jinak Maruška zase včera byla v herně. Chápeš to? No a kde je teďka Máka? Podle mě asi teda neprohrála všechno, takže to ještě jde doprohrát. No, nevím. Kde je to já nevím, já myslím, že tady bude, ale v noci byla v herně. Opět. To je taková jitrnice, to nemám slov. Nevím, člověče, kde je, ty tady není. Teď tam přijede i ten, i Marcel přijede. Ježiš, Mariana, to ne. Pojď, proč? Já nebudu moc pít, ale... Ale ne, já že... Já to ředím vodou normálně. Jituško, nepít, jakože přijede. No, tak pro chuť. Že přijede, víš, on se ožere, on víš, jak to on vždycky. No, říš, že on se dá rumíčka a pivíčko. Ale to nejde, ale já to nemůžu, já jsem to přehnal. Já vím. No a tak měl ten soud, ten čísko nemá. Hele, říkal mě, že prostě jde sedět, takže fakt nevím. No, tak samozřejmě, to já vím, ale měl ten soud nebo ze mě dělal tu. Bo já jsem se na to neptal, víš, takže nevím. On mě tvrdil, že to mám odvrčený. No nevím, no. Já s tím měl mít soud, to vím. Tak jako... Já vím, že mě tady hledal, ale já jsem vlastně mimo někde. Ty jo, kde jsi, počkej, to já jsem včera... Když tady byl ten Vojtis, to bylo včera nebo to bylo předevčírem? Já teď nevím. Včera tady byl ten malý kluk. A to tady byla, ne? No to byla, no. Tak to muselo být předevčírem v tom případě asi. A to se zase letěla někam jinam. Čekaj, já se zeptal na to chodítko, jestli má chodítko. Že dalo holkám ještě peníze, 400 na chodítko. Tady chodítko měl. Ne, to Kačenka takzvaně přemístila z nemocnice. No jasně, no. To jsem tam vrátil, ne, víš? To jsou krávy. No, to jsem tam vrátil. Liborov? Máš chodítko? Nemám, nekoupili ho. Když jsi mi dal včera, jsem viděl peníze. Ale když jsi mi dal, ať to koupí. No a kde tady je? Nevím. A peníze? A peníze? Ne. Jestli máš teda poslední 1000 korun, což tomu nevěřím, máš fakt 1000 korun? Nemám, nevím. To nevím. A co jsi jim dával ty peníze? No, mají obrali o všechny prachy. Pro to chodítko, ne? Kde máš peněženku? No. Počkej. V pondělí jsi měl 11 000, Liboros. Já vím. Tady mám peněženku. Tak schválně, kolik tam máš? Já od tebe nemám ani korunu, ani se... Ne, jasně, že ne.
Sloučenku, no. No, tak tam vidím posledních. Pojď. 500. 600. Ještě budem pokračovat. 600. No a v Prýmce. No to asi máš tisícovku. 800. 900. 1100 vidím. Což Liboros úplně není moc, když máš důchod za měsíc. Tak jak mě krmí? To jsem zjelavej, no, jestli budu krmit. To jsem zjelavej, tyjo. To jsem zjelavej. Jistrnice. Tak. Když ti má hodit to, oko, pokecat? Jo. Tak je tuška, když tak za náma ještě přijde tuška. Má 1100 a měl v pondělí 11 000. Hmm, tak já ti pak seženu ještě povlečení, jo? To je dobrý. To jsem, Pavlos, pak ti seženu na to povlečení, jo? 11 000 a 11 100? Peřinos, polštář. 11 100 v pondělí 11 000. Kdo vyhrává? Kde je nejlepší? Je to nějaká střídačka nebo někde prostě exceluje? Všichni střídají o sobě, no. Jo. A stroj teď nepotřebuju, takže kdo chce střídní se pak zapiju, jo? Dobře. Dobro, přijdu zítra, jo? Zítra přijdu. A teď po co hlavy trudem tu a baterka v prdeli. Ne, já jsem to dobíjel teď asi 2 hodiny. No, tak je 2 hodiny, jo. Je bingo, jo, čus, já jsem léčit. Čus, chábo, čau. Čus, díky. Je to škoda, já jsem léčit, jo, kočku moje. Já se jdu léčit, jo? Tak já přijdu až zítra, jdu se léčit. No, já... Musí lehnout, podívej se, já mám asi teplotu. Ale jo, já taky, no. Chlastu. Jo. Ale ono je teplo, ne? Že je teplo? Je teplo, jasně, že je teplo. To není, že se na to... Já jsem byl ráno venku, 5 hodin jsem chodil. Dobro, no, tak já si myslím, že oni jezdí většinou kolem ty desítky, já ještě jim napíšu, oni to mají 300 kiláků, víš co, to je dálka. Takže tady zřejmě budu asi díl, něco vymyslíme. Má být teplo zítra, pěkný počasí. A jo. Až v neděli se má nějak uchladit, no. Já musím chodit odpočívat. Vždyť jo, odpočívej. Pozdravuju psa a Ani. Jo, budu. Hele, já jdu, zítra přijedu s Krumlovákama, no. Budeš mi to nabít. Ne, já jsem ti říkal, že tím nic dělat nebudu, kámo. My se domluvali, že teď jdeš svojí cestou. To znamená, teď máš 11 000, až mít nebudeš, tak do konce měsíce to je tvůj boj, ulice boj. Já jsem na tebe zvědavý, kdy budeš brát chlast, cigarety, protože tady ty peníze, to ti vydrží tak na den, na dva. Lebo má tu sedu věří, nejsem akumej. Jo, ať ti to dobijou ty, který živíš. Čau. Ať mu to dobijou ty, který živí. Ať mu to dobijou ty, který živí, ne? Já není seru. Pani Tuško, já jdu, jo? Pákočko. Není zás, zítra se na tebe těším, jo? Pa! Já vím, miluju tě! Když tě nevidíš. Pa! Tak, jo, určitě dobiju telefon, ty vole. To bude dodržovat. Jak jsem řekl, nic. A ti to dobijou ty tvoje herečky. Takže Liboros má posledních 11 000. Já dneska udělám stream, doufám, že jste už pochopili, že to je jeho největší trest. 11 000. A je dneska 5. den od důchodu a má 10 000 trapu. Dneska přijde holky, že mu půjdu něco koupit, má tam vajnos. Takže dneska nebo zítra nemá nic. A pak začne teprve show, píplosové. Pak začne show a teď, jo, potom vy uvidíte, jak Liboros už nemá no kamarády. Už holky za ním chodit nebudou. Nikdo nebude živit a pokud mu nedáte vy, fanouškové, tak zřejmě bude muset zvednout na tose a jít na somr. Nebo tady prosit je všechny ostatní na kolenou, aby mu dali vajgl nebo napít vajnosu, což asi neuspěje. Ale mohl by se mu postavit i berádek, který mu dal Tágo. Víme o tom, necháme to ve stádiu Open. Nicméně Pavlos se dá sem taky na pohodu. Žirafa nevím, co kdo se vymýšlí, to zjistíme, koho jsem. Ani nevím, kam by ten člověk šel. Jo? Nic, lidé, já si musím prostě... Jsem se teď vypotil. Nemůžu se slíknout. Takže jdu se ještě najím se a jdu si prostě odpočívat. Dám si ještě protein z Nutrition Chopu. Jako psychopat dostane sloupalka, to se Darkos. Ale prostě teď to tady řádí, takže nic neuděláš. Jinak Jituška měla radost, že jsem jí dal
pochutiny. Byla docela i přívětivá dneska. Na jitušku poměrně dobře přívětivá, nebo až moc. A tady mám proteino se ještě lidé. Jinak jako chuť k jídlu mám, v krku mě nebolí. Jenom prostě, když se rozkašlu, tak to je takový hnusný kašel. Teplotu nevím. Se neměřil. Tak. Takže já si mám proteinos. Na nás jít osvíme. Potom já se otočím ještě pro ten tablet nebo notebook, co to je, já nevím. To znamená, že sem přijede i prezident. S Lichovoušem vezmou si to. Nějak to prostě celý zkompletizujeme. Tyjo, kde jsou ty Edward a Adélka? Co mi vole vysvětli? Kdyby třeba byli tady vlevo, ne? Kdyby nás přivezli brutálně. Mi neříkej, že prý přišel na deňák Edwardního pantofle, vole. A tam jako kde by to bylo? To je prostě kravinost, ne? My jsme neuvidíme třeba, jestli se třeba chlapi nechytnou nějaký práce. Necháme toho stále úplně. Takže já se ještě pivu se dívám, nicméně tento video se ukončuji. Tady je madrace na zemi, jenom jediná. A jsou ty vyfetla. No a můžete typovat ti, zda Jituška bude zítra pít, zítra se nebo nebude pít. A i nebudou, není možné, aby tady byli. To oni by se nelezli být u těch vyfetel. Teď mají takových věcí, hele. Tady prostě nejsou nikde, to tady znáte. Mají takových věcí, že by to by tam všichni vykradli. Ty musí být. Fakt jsou buď to někde fakt brutálně zapíkaný, izolovaný. Jsou byly nějaký ty ubytovně, to mi neříkej. Dobro, štipujte o Jitušce a něco samozřejmě od Jitušky, pím. Tady je takhle vody tady je. Dobrý, no. Já to nedám, ale do prdele.